April je zpátky ve hře, neskutečně se ta motorka povedla a pokud vzpomínáte na zlatou dobu dvou taktů RS 125 250, tak tohle je přesně pro vás. Já mám hroznou radost, že to funguje takhle, jo? Že to je lehoučký a přitom to má koule. Tak zkusíme zajednat tady. Víš co, ne, tyhle, ta jednička není přemotorovaná. Ty vole, super, super, krásně poskládaný ty kvalty. Já to chci stihnout, ještě než začne pršet. Ty vole, hele, já bych nevěřil, že ve svých skoro 40 letech budu toužit po sportovní motorce. Samozřejmě doba dvou taktů už je dávno pryč. Máme tady 4-takt, 660. Tenhle 57-kilový motor vzniknul tak, že z litrového RSV 4 se použily přední dva válce. Je tam zapalování o 270 stupních, takže to působí, že to je V-čko a ne řadák. Těch 100 koní v nějakých 10 500 otáčkách jsou plnohodnotný, cítíš každýho koně a kroutící moment, ten v podstatě už ve 4000 máš nějakých 80% toho maxima. Tady se můžeš opravdu loadat okolo 4000 otáček a kdykoliv točíš heftem, tak to tam prostě je. I tady prostě umí Aprilia jemným dávkováním plynu můžete proplout. Je jedno, jestli máte jedničku, dvojku, teď mám za dva, 40 km v hodině, 3000 otáček a jenom lehce, jako cuk-cuk, ale opravdu jako minimálně. Spíš bych to připisoval charakteru motoru, že opravdu pod váma je motor a ne elektromotor. Jak se to krásně sbírá a ten zvuk, já mám úplně husí kůži a to ještě jako jsem nic nepředved, jo. Někde jsem čet, že ve vrchu motor vibruje, že to cítíš. Není tomu tak. Je charakterní, má ty správné vibrace, kdy ty cítíš, že se pod tebou něco děje.